Hrad Loket, Karlovarsko. I když není turistická sezóna, jeho návštěva stojí určitě za to. Mají tady unikátní výstavu. Tak vidíte putovní výstavu Rudolfa II., která tady je od listopadu loňského roku a máme ji zapůjčenou do 21. března. Je zapůjčena od dvou soukromých vlastníků. Je to putovní výstava, je multimediálně zpracovaná a jedná se vlastně o videoprojekci, která vlastně provádí celým jeho životem. Určitě nejzajímavější je tady Kunstkomora, kde můžete vidět jeho umělecká díla, která sbíral teda celý život. Bohužel teda tady jsou dochované originály. A dále určitě, co stojí za zhlédnutí, je kabinet kuriozit. On byl vlastně významný tím, že preparoval zvířata a odíval je do lidských šatů a měli vlastně znázorňovat jeho dvůr. Fanatickému protireformnímu zapálení mého strýce jsem však nikdy nebyl blahý. Expozice je vlastně zpřístupněna nejen pro veřejnost každým všední den od 9 do 16 hodin v rámci běžného vstupu, ale také tuto výstavu nabízíme v rámci vzdělávacích programů, který Hrad každoročně pořádá. K vidění je také multimediální dílna alchymistů, které Rudolf II. Štědře podporoval. A to není všechno. Celou výstavu vás bude provázet syn Jana Vericha Jiří Verich Petrášek, což je taková zajímavost. Z Lokte, Miroslav Sedláček, Televize ZAK.